vládce bohů přikázal přikovat viníka do skal. Tam v horách Kavkazu trest za Titánovu zradu, že vzal oheň z Olympu a pak do duté hole ukryl. Lidem, co bez naděje byli, oheň dal, aby lépe žili. Moudrý Titán diapřel s tím maso lidem, bohům kosti a podvodce mu ale vymstí, čeká na něj život s bolestí Na skále věčného trestu Prometeus čas tak tráví, každá kapka jeho krve příběh té odvahy vypráví. Obraz toho, co čas nese, o vzpouře proti bezpráví. Orel krví ten příběh píše o té bolesti a božské píše. Prometeus má ten dar do budoucích časů, vidí, jak nastane bohů zmar a rozkvět svobodných lidí. Zeus nemá žádné slitování před jeho krutým hněvem.